Pavle, ty jsi stál u zrodu amatérského divadla tady v Chicagu. Ty jsi byl vlastně u toho, když to celé vzniklo. Mohl by si krátce zavzpomínat, jak vlastně vznikl Dech? No tak konkrétně název Dech vymyslel Petr Bartoň, to by mělo by znamenat jako zkratku Divadelní elevové Chicago. A na ty začátky, kdy já vzpomínám, tak musím říct, že to bylo velice hektické, velice nadšené. Lidi tu toužili po divadle, nebylo tady 17 let České divadlo a myslím, že to stálo za to, co jsme prožili za těch 5 let, které divadlo funguje. Já vím, že ty se kolem divadla pohyboval i předtím, už v Čechách, než jsi přiletěl sem. A potom, když jsi byl tady v Americe, kde vznikla ta myšlenka, co bylo to prvotní, ten popud, jít do toho a udělat vlastně tady z neherci na neznámé půdě něco takového jako divadlo? No tak to sám nevím, kde se to bere v člověkovi, ale lidi už mají asi takovou touhu od nepaměti se nějakým způsobem angažovat a každý prostě ví, k čemu ho to táhne, tak mě to táhne k divadlu. Dal jsem dohromady partu nadšenců a tím to začalo. No. Ale když mluvíš o těch nehercích, byl jsem skutečně překvapený, jak drtivá většina z nich zvládli tu profesi a podali opravdu někdy až profesionální výkony. Skutečně. Pod tvojí režisérskou taktovkou jako první vznikla vlastně pohádka divadelní. Jsme startovali s hrou, která vlastně pochází původem z Ameriky. A pan Verich to přepsal, jmenovalo se to Divotvorný hrnec. A byl to newyorský muzikál, on to přepsal na české podmínky a s tím jsme vlastně začínali. Takže to byl první takový, řekl bych, docela úspěšný krok, protože ti lidé se v tom viděli. Jako, to začíná tak, že otec s dcerou přichází do Ameriky s uzlíčkem, s kufírkem a ti lidi se v tom skutečně viděli, takže proto to mělo asi takový úspěch. Jo, pak jsme požádali pana Svěráka, jestli by nám dal svolení, abychom mohli jaksi pro divadlo upravit jeho film Lotrando a Zubejda, kde on vlastně, jak sám říká, spletl 2 pohádky dohromady, jednu teda dřevorubeckou a druhou doktorskou a pan Svěrák nám toto svolení jako poskytl bezplatně, nezištně, tak jsme to prostě upravili pro divadlo a jako druhý počin byl Lotrando a Zubejda. No a potom už jsem vlastně pozval svého kamaráda a bývalého kolegu, možná budoucího, Radka Baláže a udělali jsme komorní muzikál Marilyn, Překrásné děcko a nebe, případ 131. Takže pak byla teda Marilyn po Lotrandovi. A kde vznikl tenhle nápad? Pozvat si někoho z Čech? No, ten vznikl u mě samozřejmě a bylo to vedeno toho, jako chtěl jsem dělat skutečně kvalitní představení, opravdu kvalitní a ukázat těm lidem, že to jde ještě líp, než si oni myslí. Což samozřejmě jde vždycky ještě líp, než si oni myslí, no, než si všichni myslíme. My se samozřejmě k Radkovi Balážovi ještě a k vaší spolupráci ještě vrátíme. Nesmíme také zapomenout na Rychlé šípy, které jsi dělal. Jo, Rychlé šípy vlastně takto, to se omlouvám, ty byly vlastně ještě před Marilyn. Rychlé šípy zažili svou velký boom v České republice, kdy vlastně můj kolega, kamarád Robert Belan se pokusil zdramatizovat se souhlasem ještě tehdy žijícího Jaroslava Foglara. Úžasně se mu to podařilo, v Uherském Hradišti to má neskutečný asi, já nevím, už 400 repríz. Hrají to 8 let, pořád je to vyprodané. No a my jsme se dostali do situace, že jsem potřeboval rychle nějakou inscenaci a aby byla prostě taková cestou nejmenšího odporu, tak jsem zvedl telefon, zavolal jsem Robertovi, Robert mi dal svolení a vlastně na základě tohoto jsme udělali ještě představení Rychlé šípy. Poslední věc, na které se režisérsky podílel, byla pohádka Mrazík. No, Mrazíka dělal v podstatě Petr Draxler, ale je pravda, že ve finiši jsem mu trošku musel pomáhat, protože on si zároveň vzal na svá bedra nelehký úkol zahrát Ježibabu. Navíc dělal rekvizity a měl prostě jako představu o celém tom projektu a pak už jaksi se na nedostávalo času, ubývalo energie, takže jsem dodělával jako ten generálkový týden na chvilku předtím i Mrazíka. Jako. Ku podivu se to
zase tak nějak povedlo, nevím, jak je to možné. Když se ohlédneš na všechny ty roky a zavzpomínáš trochu na ta divadelní představení, co je pro tebe taková ta, jak se říká, srdcová záležitost? Tak asi určitě ta Marilyn, protože ta vznikala úžasným způsobem, což málo kdo dokáže ocenit. Radek Baláš, když jsem ho přivítal na Oher, tak měl v tašce scénář pro 4 lidi. A my nejenom, že jsme za 7 týdnů jako stačili nacvičit tuto inscenaci ve velice dobré kvalitě, ale on byl schopen přes noc připisovat role, protože lidi přišli a říkali, hele, já jsem ti říkal, že nebudu hrát, ale mně se to líbí, byl se podívat na zkoušce, já bych chtěl hrát, tak jsem to řekl Radkovi a Radek přes noc normálně přepsal třeba pro Ladíka Morárika, pro Jožku, přepsal 1 scénu a tak to šlo, já nevím, asi 3 týdny, než už to fakt, už jsme to nemohli měnit, tak už jsme to tam jako zasekli, ale právě ta tvorba, jo? Právě to tvůrčí, že člověk ještě neví, jak to dopadne a to je vlastně to, co mě osobně nejvíc a nejenom asi mě na divadle jako dráždí, že se to nějak vyvíjí a musí to někam přijít a jsme zvědaví kam teda. Já jsem ráda, že se vrátil k Radkovi Balážovi, protože si mi nahrál na další otázku. My vlastně se budeme za chvilku loučit s tebou, ale ne navždy, protože já si myslím, že o Pavlu Štěrbovi ještě uslyšíme, ale ty se vracíš zpátky do Čech a myslím si, že budeš znovu spolupracovat s Radkem Balážem. Zaslechla jsem v kuloárech něco takového. Co nám řekneš o téhleté spolupráci? No, byl bych velice rád. Pravda je to, že od Radka zazněla nabídka na to, abych mu dělal asistenta při muzikálu, který právě už jeden dodělal v Uherském Hradišti a ten samý dělá teď v Praze. Je to jeho přepis filmu Adéla ještě nevečeřela, jehož autorem je Jiří Brdečka, jak víme. Mimochodem divadlo Dech teďka chystá do produkce Limonádové Joa, taky z pera Jiřího Brdečky. No a mě nezbývá než za sebe a za všechny, kteří s tebou třeba tady spolupracovali, ti popřát hodně štěstí. Budeme ti držet palce, ať tvoje další režisérská činnost se vyvíjí podle tvých představ. Pozdravuji Radka Baláže, no a doufám, že se nevidíme naposled. Hodně štěstí. Tak děkuju ti, ahoj. Čau. Ahoj. Měj se. Ahoj lidi. Nic se nekomentuje, to probíráme už 5 dnů. Nic se nekomentuje, všecko se dohrává do konce. Jinak si v životě na to nezvykneme. Já tady věčně nebudu.